Takže ještě jednou čaute, já jsem Lukas z Kentika, jsem online campaign manager a dneska vám chci říct jako o lead scoring, co to vlastně je, k čemu to používáme, a předtím jsem chtěl ještě jednou vydefinovat, co je vlastně lead, protože včera jako hodně jsme mluvili o leadech, o konverzech a pár lidí se mě dojem, že nevěděli úplně přesně, co to ten lead vlastně je. A ten lead to je vlastně potenciální salesový kontakt, jo? Že vlastně je to spíš jako asi z B2B sféry, v B2C je to taky možné, ale není to čistá konverze, což znamená čistá konverze, že někdo si stáhne třeba white paper nebo se jako podívá na vašich stránkách a udělá nějakou interakci, kterou sledujete. Takže ještě vám představím krátce Kentico. Kentico je vlastně hlavně web content management systém, který nabízí i intranet, online communities i e-commerce. A jako další tam máme online marketing features, to je vlastně naše vlajková loď, kde máte pět funkcí. Jednou je to personalizace, že můžete personalizovat e-shop třeba, že člověk tam vidí podle těch person, který jste si nadefinovali, to, co ho zajímá. Pak tam máte marketingovou automatizace, to znamená, že člověk dostane třeba e-mail na základě určitých aktivit na vašich stránkách. Pak máte klasický newslettery, že jsou integrovaný, je tam newsletter systém, kde si můžete připravit templatey. A pak tam je ještě analytika a ten lead scoring, kterým vám dneska představuju. Jo, takže tady máme typický, jak to máte i vy, že děláte nějakou kampaň. Měli byste optimalizovat vlastně tu user experience. S tím vlastně generujete leady na vašich stránkách. A pak ty leady byste měli nurturovat. Já to krátce vysvětlím. To znamená jí dostat vlastně do toho momentu, aby byli blíž k prodeji. Jo, vy vlastně zkusíte vždycky jako toho člověka informovat nebo víc dát o vašem produktu informace nebo informace obecní, které jsou zajímavé pro toho člověka, a zkusíte vlastně ho dostat jako na nějakou úroveň, a to je to identifikace kvalifikovaných leadů pro váš business model. A zase evaluujete kampaně a znova pustíte nové kampaně. A ta marketingová automatizace může být ve všech krocích jako pomáhačem, abyste vlastně zvýšili tu experience vašeho návštěvníka. Takže vlastně na levé straně máme spoustu leadů, strašně velký čísla. A na pravé straně máme MQL. A ty MQL to jsou vlastně Marketing Qualified Leads. To jsou leady, které já řeknu našim salesákům, tady dostaneš kontakt a tenhle kontakt už je v pokročilém stádiu. Není to žádný člověk, který omylem přišel na naši stránky, stáhnul si white paper, nikdy už nepřišel. Používáme samozřejmě Google Analytics, který je pro Kentico výborný nástroj, ale právě, že máme u nás jako v Kentico ten contact management, kde vidíme aktivity jednotlivých lidí, kteří by byli na našich stránkách, kteří se hlavně přihlásili, ale i anonymních. Vidíte tady vlastně, jak jsem už včera krátce naznačil, dostaneme se k tomu ještě později, že jednou je fit score a jednou máme engagement score. To jsem zrovna já, takže vidíte, že mám docela dost bodů, že furt jsem na Kentico.com. Takže my děláme vlastně strašně moc marketingu. Všichni z nás jako znají jako tady určitý věci, které se ukazují, že děláme eventy, newslettery, děláme PPCčka, děláme jako nějaký brandový kampaně, jsme jako někde tam, kde jsou markeťáky, a zkusíme vlastně tím vždycky jako na nás upozornit, k nám dostat lidi,
A hlavně, co je nejdůležitější, nejrelevantnější nebo nejkvalifikovanější trafik pro naše stránky. Tohle je typický funnel, který jako znáte asi všichni, nebo když ho ještě nemáte, tak začínejte na tom přemýšlet, jak u vás máte ten sales funnel. Máme vlastně nad tím to, co jsem říkal předtím, ty PPCčka, SEO, různý trafik, i můžou to být eventy, že člověk jako je na eventu, dozví se o Kentico, přijde na kentico.com, je to trafik, který přesně začíná tam nahoře, a tady dole je to, co potřebujeme. Jako my chceme, aby jsme prodali náš produkt. Mezitím můžou být různé kroky, to může být u každého trošku jinak. Máme vlastně tady jako nějaký lídy, který začínají být nahoře, pak zkusíme ty lídy vlastně dostat do toho, aby byli aktivní, aby přišli na naše stránky, takže to můžeme dělat pomocí jako nějaký marketingové automatizace nebo newsletterů, nebo zase engageovat s vašima lidma, kteří přišli, a zkusit jí nakopnout, aby jako se dostali do toho marketing qualified lead stavu, kde je ten moment, kde ho předám vlastně toho salesáku. Ale jak ten lead scoring vlastně funguje, to se koukneme teď. Přijdou lidi na vaše stránky, ty lidi vlastně třeba tam přišli omylem, nebo jí zajímá jenom určitá část, a teď jako zase odchází, tak to nejsou žádný kvalifikovaný jako návštěvníky. Tohle je třeba návštěvník, který přišel už opakovaně, takže vidíme, že už má nějaký potenciál, a tohle je náš marketing qualified lead. Teď je strašně důležitý identifikovat tyhle lídy, a tohle vlastně díky Kentico můžete identifikovat velmi snadno, že jako skenujete ty lidi, kteří mají určitý počet bodů ve vašem systému, který jste si nastavili. Přesně tak, jak tady vidíte, každý z vás již má webovou stránku. Přijde třeba návštěvník, podívá se na video, přiřadíme mu 5 bodů v systému. Pak ten člověk třeba se podívá ještě na blog post, přiřadíme mu 3 body, a tím to vlastně začíná, že přiřadíme mu tomu kontaktu určitý počet bodů. Teď ten člověk třeba odchází, týden se neobjeví, Kentico si ho zapamatuje. A v tom momentě, když přijde naspět a stáhne si PDF-ko, tak v tom momentě by mohl být už sales qualified lead, nebo marketing qualified lead, pardon. Takže v contact managementu vidíme, co on dělá na našich stránkách. A tohle, co jsme teď probírali, to je engagement. To jsou všechno věci, které dělal vlastně na vašich stránkách, to jsou implicitní data. Teď se koukneme na explicitní data, nebo i jinak řečeno fit. To znamená, že máte třeba nějaký formulář, ten člověk jako něco vyplní, čím víc vyplní, tak čím víc mu dáváte bodů, ale můžete zároveň si nastavit nějaký pravidla, že třeba ten e-mail, který tam zadává, že nesmí být jako žádný Gmail nebo free e-mail, takže to porovnáte třeba s databází. A když to je firmní e-mail, tak mu přiřadíte více bodů. Opět tohle vidíme v contact managementu. Takže tady máme teď jako přehled toho člověka, že třeba jako on přišel 15krát na stránky, každý page view můžete dát třeba 1 bod. Můžete říct, že 15krát page view, pardon, že viděl jednu stránku, 12krát, že přišel na vaši stránky, podívat se na video, dáváte mu 5 bodů, downloadoval něco, dáváte mu 10 bodů. Explicitní data nebo fit, tak to můžete mu přiřadit podle regionu. Pro vás třeba je region Česko, takže řeknete, že Česko dostane 20 bodů,
A nikdo, kdo přišel z Indie, jenom 3 body, protože není pro vás tak relevantní. Takže pak máme jako nějaký přehled, total score na engagement stránce, total score na fit stránce a tohle dělá vlastně toho lead, nebo uvidíme vlastně celkový přehled, jak je z naší firmy angažovaný. Pak to můžeme rozřadit přesně jako podle fitu a engagementu a máme nahoře vlastně marketing qualified lead, tady máme warm a cold leady. Reality check, jak to děláme v Kentico, vám krátce ukážu, tohle byla teorie, teď jako k praxi. Máme stránky jako třeba download a demo, kde se můžete přihlásit na, na trial, na hosted trial, na webinar nebo na live prezentaci. Máme třeba white papery, kde přijdete a stáhnete si ten white paper. My to posíláme třeba v AdWords, nebo děláme AdWords kampaň na to, děláme třeba do budoucna chceme dělat i videa na to, takže ukážeme vlastně zase, co říká už Honza, že see, think, do, my zkusíme jako vlastně toho člověka víc tlačit do toho jednoho směru, což je pro nás důležitý. Dělali jsme třeba teď společně s Milward Brownem survey, co digitální marketéři chtějí v roce 2015, do čeho chtějí investovat. Opět tady vidíte formulář, kde já sbírám vlastně ty lídy. Já zkusím udělat vlastně, že co nejširší audience, aby viděli nás a přišli tady sem a stáhli si tuhle study. A teď jako já zpracuju opět s těma lídama, že já ji nurturuju a zkusím ji dostat do toho marketing qualified lead stavu. Takže tady máme příklady na implicitní data, což je zase ten engagement. Takže třeba dáme 15 bodů na webinár a 5 bodů, když fakticky přijde, že tohle je pro nás důležitý, že fakt ten člověk přišel, takže identifikujeme, aha, ten člověk dostane hodně bodů. White paper download 10 bodů, page visit na stránce ordered, která je pro nás velmi důležitá, že ten člověk jako už jako přemýšlí třeba na to, aha, teď jako bych si to mohl podívat, kolik to stojí, takže přišel tam a teď je to pro nás jako úplně poznávající, na základě toho my jsme to identifikovali v minulosti. To ještě pozor, že každý z vás má úplně jiný systém, úplně jiný lidi, kteří přijdou k vám a musí se to nastavit úplně individuálně. Takže jako to může být ten page visit na order, log in to host the trial třeba, nebo ta přihláška na ten host the trial. Explicitně data fit score, takže oni dali jako svoje telefonní číslo, svoje company, email adresy a když jako v tom formuláře vyplní svůj country, takže tam zase mám nastavený určitý pravidla, já teď to nemůžu říkat, jaký země, takže tyhle země, které jsou pro nás důležitější, obodujeme výš. Jo, to je taky vždycky důležitý jako si to rozlišit a já jsem vlastně furt se salesem v kontaktu, aby jsme evaluace těchto bodových systémů, protože ono je to furt, že se to může měnit a je to důležitý tohle jako fakt mít společně s tím salesákem být v pozornosti a tohle optimalizovat. A tohle je pak ten konec konců, ten systém, jak to vypadá. U nás třeba, že my máme MQLka, tady jako všechno, co je oranžový, červený je cold a... Všechno, co je cold, je červený, oranžový jsou warm leady a hot leady jako MQLka jsou v A1. Je to všem jasný, nebo máte k tomu nějaké otázky? Jak to měříte, nebo to máte přes cookies na tom webu, nebo když ten člověk přijde potom z mobilu nebo z tabletu, tak
Ono jsou různé případy. Když já třeba vím, že jsem poslal z našeho newsletteru, který je integrovaný v našem online marketing solution, když vím, že toho IDčka jsem poslal jako newsletter, tak vlastně to IDčko jako mě je jedno, jako z jakého device on přijde, já vím, že to je on. Chápeš, co myslím, ne? Já mu třeba pošlu newsletter, jo, a vlastně u nás je v kontakt systému již jako ten člověk jako přihlášený, jo. Takže já, když mu pošlu jako vlastně jeden e-mail, tak já vím, že on přišel z toho e-mailu a tohle je pro mě to důležitý. Jo, ale když není přihlášený, že to je zatím jenom nějaký potenciální zákazník, když se zatím dívá na ten web, pak se tam vrátí, tak tomu postupně přirazově, protože se třeba díval na pricing a ještě nebyl přihlášený, takže... Co když třeba přijde z počítače, dívá se na stránky, pak přijde z tabletu, dívá se na pricing. Ano, máš pravdu, jako tohle je multi-device a na to jsou určitě řešení, ale není to jednoduchý. Ale je to dobrá otázka, jako určitě, neodpovím jí teď. Jo? Ještě nějaká otázka? Je to jasný, jako všem? Ještě se zeptat, když už bych teda vzal ty MQL, jo? Tak jak tady říkal kolega o tom freemium modelu, jak třeba jak hodně potom působit, že předpokládám, že ty lidi, kteří mají ten free účet u nás už, tak jsou ty MQL, na ty my chceme působit, aby se asi konvertovali na ten premium, to znamená, to je ta naše hlavní jaksi skupina lidí, kterou pak my můžeme působit jako cíleně. Aha. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli jako máte nějaký třeba tipy nebo tak na to, jak na ně, když už ten free účet mají, jak na ně efektivně působit, aby se přeměnili na ten premium? Mm-hmm. Já to dělám strašně moc, já mám tak asi 6 výborných white paperů, jo. Takže já na ní posílám vlastně white papery, takže jako zkusím ji skrz content dostat jako k nám. Já jsem stejně chtěl ještě třeba peče. Ty máš, váš nástroj dělá co? Jako k čemu váš nástroj je třeba? No, ale zvyšujete konverze. Takže vlastně jako je dobře jako v takovém případě přemýšlet, co já můžu nabízet těm lidem. Jo? Ty bys mohl třeba psát blogposty jako o zvýšený konverzi a tak jako dostat trafik na tvoje stránky. Jo? Pak byl tady příklad, co jsem ještě přemýšlel, že něco se serverama, já nevím, kdo to byl, servery. Jo, aha. Takže tam mi napadá jako třeba napsat něco jako chyby serveru, typický chyby serveru a řešit, ještě než ten člověk vlastně přemýšlí, že to chce koupit, tak on má třeba nějaký problém, který potřebuje vyřešit. Takže ty erory, které existují, třeba jako udělat o tom blog post a řešit těm lidem ty problémy, které mají. Jo, třeba. A pak mě napadlo, vy máte, já jenom, jako aby jsme měli konkrétní příklady, jako kvůli tomu, jako to říkám. Honzo, vy máte ten partner portál. Tak co je vlastně ten cíl, že jo? Jako ten cíl je, že já chci jako najít jako Mr. Right třeba, jako holka. Takže jako hodně jako si myslím, že tam je jako cesta, psát o tom, jako jak najít toho Mr. Right. Škola seznamování. Aha. Jo, takže tohle je naše budoucnost, že jako přesně jak se už říkalo, že my to potřebujeme v Analytics, že v Google Analytics ty MQL jako vlastně exportovat z našeho systému a importovat vlastně do Analytics ještě dál. Ještě se omlouvám, tady za tu šperdou Google Analytics grafiku, která tam byla. Takže, jak jsme už říkali, že lead scoring pomáhá identifikovat lidi, kteří jsou nebo nejsou připraveni koupit náš produkt.